Stavba přísně utajovaného bunkru v Přáslavicích začala v roce 1968 fungovat, začal o 8 let později. Objekt byl postaven jako zadolněná telefonní ústředna a sloužil k spojovací činnosti v období války. To znamená, vedly do něj utajované jak armádní, tak civilní kabely. Jedním z nejdůležitějších byla spojnice mezi Berlínem a Moskvou. Toto spojení zajišťoval kabel s kapacitou až 1920 paralelních telefonních hovorů. Osádka ústředny tu měla být v bezpečí i v případě jaderné války. Tento objekt byl dimenzován na 10 dní autonomního provozu. To znamená, že v případě války by se dokázal na 10 dní uzavřít, měl tady dostatek vody, vzduchu, všeho. Dva zdejší diesel agregáty by mohly elektřinou klidně zásobovat i menší město. Když bylo ohrožení, tak se zmáčklo režim izolace, celý bunkr se odstavil od, od okolního světa, začal se vzduch filtrovat přes filtry s aktivním uhlím a veškeré šoupáky, ať už to bylo na vzduchotechnice, na vodě nebo tež na odpadech, se přestavili do režimu zavřeno. V plném provozu tajná ústředna fungovala do 90. let. Objekt později získala soukromá společnost, která sem umístila mimo jiné i akvaponickou farmu – od letošního června se do bunkru mohou dostat i turisté. Jedná se o jeden z největších a veřejnosti přístupných objektů moderní bunkrové výstavby. Každé patro má 2,5 tisíce metrů čtverečních a v prostorách bunkru se nacházejí čtyři patra. Zaznamenali jsme enormní zájem od turistů ze zahraničí. Jsou to převážně lidé, kteří se touhle problematikou zabývají a máme od nich zpětnou vazbu, že náš bunkr patří, co se týče velikosti, vybavením i stavu ke špičce v rámci celé Evropy. Prohlídky bytů, pokud to situace dovolí, měly probíhat celoročně. Podrobnější informace jsou k dohledání na internetu. Josef Čermák, televize Morava.